Tak já vás tady zase opět zdravím. Budu řešit zase Teru. Ještě se prostě nezvoral. Ona mě pořád zlobí. Víceméně zlobí mě kvůli tomu, protože už má holka něco za sebou a vlastně celý život byla tak nějak bez nějaký údržby. Kromě jedné údržby, kterou jsem provedl na jaře, abych ji nějak zprovoznil. Ta údržba spočívala v tom, že jsem ji komplet rozebral, komplet zkontroloval. Vyměnil jsem gufera, který teda byly dobrý, i ty původní, ale když už jsem to měl rozebraný, tak jsem je vyměnil. Ložiska, co tam byly, ty byly v pořádku, ty jsem tam nechal. Válec v pořádku. Pouze. Ne, co tam bylo, já nevím, jestli byl škrtnutý válec, ale určitě byl škrtnutý nějaký písní kroužek. A jelikož já jsem měl písní kroužky v zásobě, tady nový, no ve starých zásobách, co tady mám takhle, jako každý správný hospodář má nějaký zásoby, tak jsem je měl doma, tak jsem je vyměnil. Čili jsem je vlastně přetěsnil, vyměnil a když jsem dělal zapalování, který bylo rozhozený, bylo pozdě, tak jsem přišel na to, že je potřeba koupit nový kladívka. Ty jsem řešil teďka před pár dníma, to jsem točil video na to. Pak se mi utrhla šňůra tradičně zase. No, a poslední závada na tom stroji, kterou budu řešit dneska, je karburátor. Protože dneska mi přišel nový karburátor. Vypadá to, že bude celkem dobrý, stál mě. Ještě jsem koupil pro jistotu, protože to je taky dobrý mít doma, startovací šňůru. Jo. Startovací šňůra mě stála 30 korun. Nevím, jestli to je hodně nebo málo. Karburátor, který bude nejspíš jakoby se 100% pravděpodobností někde z Číny vyrobený, tak ten stál nějakých 900 bez koruny tradičně. Čili celý ten balíček i s poštovny mě stál bez 15 korun 1100 korun za karburátor a za tu šňůru. Karburátor vypadá docela seriózně, jo. Zatím jako jsem nějak neshledal, že by vyloženě byl nějaký špatný, všechno tak nějak funguje, jak má. I materiálově se mi to docela tak nějak líbí. Plovák tam zřejmě bude. No. A tadyhle na tomto karburátoru je kováckým, nebo dneska čínským, zkrátka na té konstrukci, kterou jinak mimo jiné používají všichni jakoby výrobci takových strojů. Jo. To není jenom jakoby výmysl typicky jakoby československý. Takhle to prostě je konstruovaný všeobecně i u jiných strojů. Ten karburátor má problém časem, se mu vyběhá časem, jo, říkám, tady se to v životě neměnilo. Se mu vyběhá tadyhleta hřídelka, která drží tuhle klapku, která tam vlastně řídí přísun vzduchu. Jo, tadyhle já, když tady vlastně přidám plyn, tak ta klapka se mi vlastně uvolňuje. A otvírá mi takhle, jo, přidám. Když nemám přidaný plyn, tak s ní nejde hnout, jo, drží se tam v nějakých pár milimetrech. A když se přidá plyn, tak se to začne jakoby otvírat. A tam ten mechanismus té klapky a té pružinky vlastně funguje, že reguluje otáčky toho stroje. Jo. To je jako kdybyste tady měl zapojený jakoby normálně kabel od plynu na ručku a dělali byste. Jo, takhle to funguje. Ale když je ta klapka vyběhaná, tak ona se začne stát falešný vzduch a ten stroj prostě nejde kloudně seřídit, jo. Nedrží kloudně otáčky a dělá vlastně a startujete, jo, a pak ten stroj dělá a nejde to s tím nic dělat, jo. Můžete se tam přeházovat pružinku, jo, do dírek různých, co chcete a prakticky je to jakoby, nepomůžete si, jo. Takhle se projevuje závada toho karburátoru, kterou já tam samozřejmě mám. No a myslím si, že jeho výměna by mě to měla řešit. Myslím si to, jo.
Já jsem jakoby tu závodu mám v takové fázi, že ještě by se s ní dalo žít nějakou dobu, ale už jakoby nic moc, ale dalo by se žít, ale navíc já tam mám ucpanou, nejspíš si myslím, že tam mám ucpanou, respektive zaseklej vevnitř plováku, tam je plovákový ventilek, takový ventilek, který se tam zavírá, otvírá, puší tam benzín do plovákové komory, mám podezření, že je přicpanej nebo zaseklej, jo? Čili moje oprava, jo? Protože stroj mi nastartuje, drží se ve vysokých otáčkách, nejdou mu snížit. Jo, on se tady samozřejmě reguluje, ale jakoby otáčky vůbec nejdou snížit ve vysokých otáčkách, má prostě nedostatek benzínu. Je tam hodně vzduchu a jede prostě ve otáčkách a pak po nějakých pár vteřinách, jo, desítkách vteřin prostě chcípne, dojde mu benzín úplně. Čili já tam mám problém ve skutečnosti hlavně ten, že mám pravděpodobně zaseklý ten ventilek, jo, který mi tam prostě špatně dodává benzín do toho do plovákový komory toho karburátoru. Já jsem se ovšem rozhodl to jakoby ignorovat nebo opravovat to a prostě, protože vím, že ten karburátor stejně potřebuji vyměnit, takže jsem si objednal nový karburátor. Ten já tam nasadím. No tady, já nevím, jestli budu ukazovat tu výměnu karburátoru, já nevím, jestli to má smysl. Nicméně chci říct, že tenhle ten karburátor není špatný, nebo takhle, vypadá seriózně. Já říkám, neshledal jsem na něm nic, jakoby, že bych o něm řekl, ty, o co mě to přišlo za šmejda. Ještě tady, já nechci dělat reklamu, jo, ale na druhou stranu, když jakoby přijde, tohle to prostě nepovažujte reklamu, jo. Já mám prostě za reklamu, já s tou firmou nemám nic společného. Já chci jenom ukázat jednání té firmy, jo. Ten karburátor, já jsem objednával, jestli se nepletu, ve středu, asi tak v jednu hodinu. Pravděpodobně tam měli kluci málo práce, tak ještě večer mě bylo přišlo na mail, že je vyřízeno, jo, že se to předává na expedici. Jo. Ve čtvrtek už to tady bylo někde v DPDčku a dneska jakoby asi v posledních hodinách mi to přišlo. Čili musím říct, že jsem spokojený, jo. Jsem spokojený. Tady jsem to koupil, tady vidíte cenu. Jestli to někdo považuje za reklamu, ano, ve svým způsobem je to reklama, ale proč já bych jakoby neřekl někomu, že jsem s ním spokojený, jo. Mě jakoby vadí ty reklamy, kde člověka oblbujou, tahají nás za nos, to mě fakt sere, jo. Tady, kdo mě navštívil na tomhle kanále, kort u tohohle videa, tak ho tady ta problematika jednak zajímá. Přišel jsem sám dobrovolně, pustil si to, nevypnul to, takže ho to zajímá. A jestliže prostě tohleto se týká této věci, tak já na tom nevidím nic špatného. Kdyby náhodou mě někdo chtěl napsat, že tady dělám někomu reklamu, dělám, ale zadarmo. Jo, dobrovolně. Tak, teďka já přistoupím k té opravě a jestli bude tam něco zajímavého, tak to zdokumentuju. Tak, já tady dělám obhlídku toho, jak já budu demontovat teďka ten karburátor, jo. O, takhle, když je to celý zkompletovaný, tak je vidět, že ten přístup tam není úplně ideální, jo. K těm dvou maticím, abych je povolil, je to tady celý zapíkaný. Čili když by člověk se hodně snažil, tak to prostě rozdělá a zadělá i v tom stavu, jo, nějakým způsobem. Ale na rovinu říkám, bylo by to o nervy a bylo by to na dlouho. Je mnohem efektivnější si ten stroj teda odstrojit, a protože stejně bych ho musel odstrojovat, jo, při té demontáži nějakým způsobem toho karburátoru. Stejně bych ho musel jakoby kvůli tomu sundání karburátoru nějakým způsobem z nějaké části něco demontovat, jo. Třeba tuhle hadici dát pryč, jo, a s ní i ten filtr dát dolů.
Čili bude mnohem rozumnější, když já prostě sundám celý tady ten vršek, celou tu nádrž, minimálně. To spočívá v tom, že já tady demontuju tady ty tři šrouby tou třináctkou, vyndám svíčku, demontuju ty tři šrouby, demontuju vejfuk tady na dvou šroubech, vejfuk půjde dolů teda, šrouby půjdou dolů, svíčka půjde dolů. Tím pádem už bych měl mít snad přístupnou nádrž, ještě možná tady bude jeden šroub, tady ještě bude šroub jeden určitě, a z druhé strany taky, jo. Takže pro demontáž jakoby nádrže, a nebo vůbec abych se dostal dobře k tomu karburátoru, bych tam měl dobrý přístup, pak se to týká i té klapky a všeho, tak já tedy demontuju nádrž. Čili první, co bude, svíčka ven, třináctka, ven, povolit, vejfuk ven, pak si vemu desítku, tady desítka a tam desítka, jo. Tím pádem já budu mít stroj ostrojený, budu mít dole vejfuk, budu mít dole filtr, budu mít dole tohle, jo, na ten filtr pak ještě samozřejmě povolit tadyhle stahovací pásku. Tadyhle tutu povolím a tím pádem to já celý schodím dolů. A pak budu pokračovat dál, jo. Ještě hadičky teda odpojím samozřejmě. Jdu na to. Takže já si vezmu. Vezmu 21 klíč na to, abych vyndal svíčku. Tak, teď se vemu třináctku, ještě se vemu menší, kdyby se to s ní dělalo líp, třináctku, protože tam je třináctka, je tam třináctka. Nahrávám. Jo, tady pozor, to, i když to vlastně nikdo nestratí takhle velký těsnění má, mi zůstalo na výfuku. Tak. Teďka povolím tu přasku. Tady.
Tady doporučuju. Doporučuju tady to koleno. To gumové koleno. Nemá rádo olej, jo. Do toho filtru se leje malá vrstva oleje. A tady pozor, jo, to olej, to koleno gumový nemá rádo olej, ono časem pak degraduje ta guma a praskne, jo. Na to pozor. Je dobrý mít doma i náhradní, jo, protože na to člověk většinou přijde, když to potřebuje. Takže tohle koleno doma mít náhradní, jo, je dobrý mít. Já doma mám náhradní, když tak. Tak, teďka vyndám hajíčky, sundám. Seženu si nějakou láhev. Benzín takový divnej, co? Přitom tam je nalitej tenhle týden. No jo, no, takhle už to dneska je. Takovýhle věci nám prodávají do automobilů a všude. Tak, já bych to měl mít tímto, jo, ještě tam mám desítku. Ještě desítka, povolit dva šrouby, dvě matice desítky vyšroubovat. Pokud se nepletu, tak je to desítka. Tak, tady ještě hadičku. Tu vrchní. Tak, to je hadička. To mám venku, to samé je na druhé straně. Fouká mi tady vítr, tak je to takový na prd. Tak je venku. Tady tyto plechové nádrže, ty trpěly ještě jednou takovou bolístkou, a to takovou, že těma vibracema docházelo k praskání v těch svárech tady, jo, jak to je přibodovaný, ta nádrž, tam docházelo k jejímu praskání, jo, čili proděravění. Jo. To byly častý takový problémy a ještě taky to bylo proto, jo, jak se ten motor sundává, ten agregát vždycky z těch zařízení. Podívej, jo, tady zrovna, hele, tady to mám dokonce i prasklý, jo. To je ono, já se to ani neším. Takže tohleto, jo, já zrovna půjdu přivařit, jo, než to tam dám zpátky. Takže ono dobře, že jsem to sundal, protože stejně bych to pak musel příští rok sundávat, jo. Takže já tady budu muset svářet. To znamená vyplnit celý prostor té nádrže vodou, jo, kompletně, a pěkně s vodou to svařit, jo. Pak ji nechat vysušit a jede se dál. Takže já mám ještě takovouhle komplikaci navíc, nečekanou. No a když už to budu, tak samozřejmě překontroluju i ten zbytek. No. A tady mě teda teďka udivuje, co to tady vůbec je, protože tady to taky nedrží, jo. Buď to tady je už ulomený, a to nějakou dobu, a vypadá to, že to je ulomený, takže mě vlastně ta nádrž už tady držela pouze na té straně tady karburátoru, jo. Takže podívejte se na to, jak to vypadá, jo.
To je to, o čem jsem mluvil, ale stává se i to, že se to vylomí přímo v té nádrži a ta nádrž pak teče. Takže takovouhle závadu jsem teďka objevil. Jo, takže ono, dobře, že jsem se do toho pustil, protože stejně by to pak samozřejmě na to člověk přijde, až když jakože potřebuje makat, jo. Tak na takovýhle věci přichází. A já tam teďka vracím zpátky svíčku, protože tady budu umetat bordel. Nechci, aby se mi to dostalo do spalovací komory samozřejmě, jo. Takže já ji tam takhle zašroubuju. Umetu ten vršek, tedy ten bordel z toho. No, co tady dál máme, no, tohle to pryč. Tak, plynový ručce jsem to teda povolil silanko a teď by mě to mělo jít celý vytáhnout. Doufám, že to půjde. Jo, musím to vytáhnout kvůli tomu, že to je můj nějaký bastl. A mám tady příliš širokou bambuli, jo, já ji teďka vemu na brusce maličko, abych se s tím příště už, nebo na brusce, ale plníkem maličko, tu bambulku zmenším, nebo nějakým způsobem ji upravím, a abych se s tím příště nemusel takhle blbnout. Takže já to mám prakticky ostrojený, teďka už jenom táhlo od té klapky. Na to potřebuji pouze plochý šroubovák. Jo, takhle tam je daná ta klapka, respektive to táhlo ty klapky. Jo, kdyby někdo potřeboval vědět, tak tam přijde. Tak podle čeho to zjistit? Tak to zjistit, že tou delší stranou to přijde ke klapce. A touhletou kratší stranou to přijde přidělat na táhlo karburátoru. Jo. To si zapamatujte, tohle je taková věc, u který člověk může laborovat. Tak já to nechám zatím tady takhle, ať mě to nepřikáží. No a jedeme dál. A teďka potřebuju co? Teďka potřebuju vzít 10 klíč stranovej. Povolit tuto matici a to též povolit matici tady ze spoda a karburátor můžeme vyndat dolů, jo. To je všechno. A prakticky kvůli těm dvou maticím to bylo potřeba takto odstrojit. Aby tady byl dobrý přístup, jo, protože jinak horko těžko
by se to tady nějak dělalo. Takže když budete potřebovat z nějakého důvodu dát dolů karburátor, tak tohle je celá procedura, kterou je potřeba vykonat. Abyste tam měli nějaký normální přístup. Neříkám, že je to 100% nutný, ale někdo třeba má speciální nějaký klíče nadělaný, zkrácený, nebo má třeba šikovnější ruce než já, tak si poradí i nějakým způsobem jiným, bez demontáže, to já nevím. Ale já jsem si to demontoval prostě. Protože jsem věděl, že jinak bych tady ztrácel čas nějakýma laboracema, jak to vyšrobovat. Kvůli tomu, že je člověk trochu línej, demontovat mu maličko víc věcí. Jo. Lenost je taková zrádná tady v tom. Já už jsem ale vycvičený tady s tím, protože taky jsem línej člověk. A lenost je mnohdy trošku kontraproduktivní. Ale někdy naopak je zase produktivní. Tak. Tady to černý. To přijde dolů. To přijde přendat. Tady je těsnění ještě. Máme to tam vidět všechno. Jo, takže tady je těsnění. Tady je plastová taková podložka. Ta přijde dolů. Tam by mělo být možná taky těsnění ještě, to nevím. Podívám se. Tak. Tohle teda přijde ještě dolů. Tady ještě těsnění. Jo, příště, až si budete objednávat karburátor, jo, tak si objednejte i těsnění, jak to nemusíte dělat. Jo, kdybyste si ho přetrhli. Já jsem si to jako blbec jakoby na to nespomněl. Takže příště s karburátorem objednat i dvě tady ty těsnění. Ten plastový třeba ne, ten by měl být OK. Ale těsnění, kdyby náhodou, tak ho pak musíte vyrábět. Což není takový problém, jo, to já ho umím. Udělat si těsnění. Kdybych ho náhodou přetrh. Chtělo by to nějaký nožík. A já nožík mám. Tak, těsnění mám OK. No, vzhledem k tomu, že ta nádrž je teda... Vzhledem k tomu, že to uchycení nádrže je teda prasklý, ono vlastně jsem za to rád, protože já když vidím ten benzín, že v něm je nějaký jakýsi záhadný materiál, tak já ji vlastně při tom sváření vypláchnu, sice nejdřív vodou. Vodu vypláchnu, pak ji nechám vysušit, možná, ne možná, ale na nějaký kamínka ji dám lehce vysušit, ať to je rychlejší. Montovat to budu až zítra, dneska už budu mít tmu. Já tady sice světlo mám, ale nechám to na zítra. Takhle vypadá ten původní karburátor, co jsem z toho sundal. Ještě sundám ventilek z toho dolů. Demontuju z něho ventilek, přehodím ho a to bude všechno. No, tady jde o tu klapku, že ona je pak vyběhaná,
Já nevím, jestli to je vidět, ale má pak takovouhle vůli. A to je prostě špatně, jo. Tam pak to podsává. On to podsává a pak to zlobí. Tak já si utřu své černé pracky zase, jo. Tradičně mi každý říká teďka na tom YouTube, jo, že mám pracky ty vole jak černý, jak nevím co. No jo, no, to se nedá už nic dělat, jo. Černý je mám. Ono jako, já jsem se za svý černý ruce nikdy nestyděl, takže dřív jako to naopak jako, když se člověku podíval někdo na ruce, tak věděl jako, co je zač, jo. Dneska vidím, že bych se za to měl stydit, že mám černý ruce a že se je oblizuju a brzo umřu. No, no, taková je doba, ale ono vás to přejde, hoši. Budete mít taky černý pracky brzo, až budete, ale to je jedno. Nazdar.